Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa, tentokrát to bude premiérový Let's Play, a to z hry Left 4 Dead 2. Jsem tady s mým novým kamarádem a to je Kelly, sice to jmenuje Trollolololo, ale je to Kelly. Nazdar lidi. A je to Let's Player, který teďka dotočil jednu starší, ale velmi povedenou hru. A pokud byste chtěli vidět nějakou toho tvorbu, tak rozhodně nezapomeňte navštívit kanál, který bude v popisku videa. A vlastně s kterým jsem se seznámil skrze právě jenom také Steam a tak. Docela se mi právě ty jeho videa líbily, takže jsem se s ním rozhodl, že natočíme Left 4 Dead 2, kterou má vlastně půjčenou od jednoho dalšího fanouška. Který mu chci poděkovat, děkuju ti Sphinxy, jsi moc hodnej. No, Sphinx, tak ten nám vlastně tomu jsme to nějak zhruba tak naznačili v livestreamu posledním. A on řekl, že klidně si může půjčit ten jeho účet. On se vlastně, hned se mi nabídl, jestli to chci půjčit a tak byl bych asi trochu blbej, kdybych to nevzal. No takže a právě ještě od té doby, jak právě tady říkal Kelly, mu ho celkem rád a v pohodě půjčuje, takže za tomu rozhodně děkujeme. Aj, boomer. Boomer. Takže páni, kdybyste neznali tady tuhle hru, tak je to FPSko, čehož jste si asi mohli všimnout, jsou tady zombíci, čeho jste si taky mohli všimnout, je tady násilí, čeho jste si taky mohli všimnout, ale čeho si asi nevšimnete je to, že to vydala společnost Valve, a běží to na Source Engineu, který je třeba i v... Spitter. Nemám rád to. Je třeba v Half-Life 2, Team Fortress 2, prostě všechny tady tyhle hry od Valve. Prostě ty dobrý hry od Valve. Ty přesně tak, dobrý hry od Valve. Já myslím, že Valve žádný špatný hry nevydalo zatím. Asi tak. Je, yeah, sorry, teď jsem ti dal ranu baseballkou. Pohodě. Já jsem tvrdý, takže já to vydržím. Tvrdý, no. Každopádně hrajeme na normál. Nechtěli jsme se pouštět do nějakého extrému, nebo minimálně zatím ne. Pokud se vám našli videa budou líbit, tak rozhodně něco vyzkoušíme. Chtěli bychom projít, pokud se vám budou líbit, tak bychom chtěli projít úplně všechny kapitoly, možná i mapy z jedničky, už bychom mohli přijet i nějaké ty stažené, protože v dnešní době už je tolik a velmi kvalitních map, že rozhodně za nějakou tu zkoušku to stojí. Viděl jsem právě třeba u Lidíka, jsem viděl Minecraft. To jsem hrál vlastně na jedničku, to jsem si stáhl jako z nějakých stran, nějakého fora. A jmenuje se to vlastně do překladu Nesnáším hory. A celkem mě to jako, nadchlo mě to, bylo to pěkný. No právě, tak bychom potom mohli vyzkoušet ani právě nějaký tady tyhle mapy. A to samozřejmě bude záležet i na vás, jak si vám naše společné let's play budou líbit. Ale já doufám, že budou. Já taky. Pardon, to jich zavírám. Ježíš, Charger. Dobrý, mám ho. Tady ještě Hunter v boku. Dobrý, mám ho. Ale Levku, víš proč Charger má tak silnou ruku? No. Protože papuje. Já jsem si to myslel, že jsem si takový řekl. Ježíš, Splinter. Ah, dobrý. Pasem. Posekám tě. Máš ho trochu? Ne. Mám sekírku, ale tak víš, co jsem... To stačí, že Rambo style, takže úplně. Tak musíme do toho být, já mám když tak pipe bombu potom. Já mám taky právě, tak to tam potom jeden z nás hodí hnedka, až se to tam zavře. Tak pojďte vy dva. Jinak hrajeme jakože jenom ve dvou plus dvě NPCčka, takže NPCčka se možná občas budou plést, ale já myslím, že zrovna na ten normál by to mělo stačit. Jinak tohle je teda první díl, možná budou nějaký problémy se zvukem nebo s hlasitostí Killio, takže když tak to omluvte, v tom prvním díle to bude takový horší. Jinak rozhodl jsem se, že to budu natáčet způsobem, že natočíme vždycky dvě a dvě kapitoly, takže to znamená, že jedna mise bude rozdělena na dvě části, abyste si to pořádně užili. Sice to nebude takový teda půlhodinové video, ale já jsem se tak proto rozhodl, tak doufám, že to bude akceptovat. Já to tam hodím, jo? Tak to tam. Splitter? Máš ho, dobrý. Tak musíme počkat, máme tady ty kyseliny. Krej mě prosím tě, já se musím vyhýlovat. Oh fuck, co je? Co je? Blbej server. Asi. Nope. Ne, dobrý, už jsem tady. Dobrý. No, já jsem na zemi. Já ti zvednu. Jedemone, taky se omlouvám za jejich server. Já jsem se připil vlastně, já jsem to tam zvolil, že nejlépe dostupný, tím pádem máme malý ping, ale jak si můžete všimnout, je to nějaký game, něco, nějaký český server, což se mi celkem líbilo, ale jak vidím teda, tak jsme si nevybrali úplně dobře. Tak, tam jsme měli lékárnu. Jo, slyším, jsem si to tady je. Ty brokády, ty zvolat ani nevím, že ty brokády tady jsou. Abych se přiznal, tak v této místnosti jsem úplně poprvý. A tu kampaň hraju už se po čtvrtý. No, tak vidíš co, aspoň najít něco novýho. To jo, no.
Ježíš, já jsem si zapomněl. Jinak teda, jak jsem říkal, tak bych toho chtěl z toho Left 4 Dead natočit celkem hodně, protože hodně lidí třeba natáčelo, ale natáčelo toho celkem málo. A třeba Versus Mode, ten jsem moc ještě často neviděl na YouTube, takže bych potom natočil i Versus Mode rád, protože to je celkem oblíbený můj mod. A prostě spousta a spousta videí bude snad, pokud se vám to bude líbit. No, teď jsem chytnul. Jestli jsi koukal na mý videa, tak určitě víš, jak mám rád oheň, protože já, když vidím oheň, tak zaručeně chytnu. Taky jsem chytl. Jo, já jsem se koukal na pár dílů toho, to je taktické střídačky, no taktické střídačky, z toho, teď si nespomenu ten název zase. SAS Secure Tomorrow. No, tak to jsem chvilku na to koukal, to mi připomnělo právě nějakou taky takovou starší hru, kterou jsem hrál, ale to se taky nespomenu na název, jak se to jmenuje. Ale to mě třeba jako, přijde jaký divný, že když to vezmeš, tak to SAS je vlastně mladší hra než Half-Life 2 a Half-Life 2 je vlastně jakoby líp na to, naskriptovaná. Hmm. Když se tam třeba, když nevím, třeba když někdo zadává kód Half-Lifeu, tak prostě ťuká na ty čísla a když někdo zadává jako kód v tom SAS, tak ťuká do zdi. Jo, tak víš co, tak přece jenom ten Half-Life, on celkem brzo vydal ten Source Engine a ten Source Engine, když si vezmeš, tak ono to vydrželo až do teď, jo. Mm-hmm. Takže on musel být hodně dobrý už v té době. On na tom běží vlastně úplně všechny hry v tuhle chvíli, ale už budou teda obnovovat, bude novej Source Engine. Nebo aspoň si to tvrdí. Fakt, to nějak nesleduju, bo jsem se k tomu nějak ještě jako nedostal. Jak mi by se hlavně líbilo, kdyby vyšel Half-Life 3, protože ta dvojka to byla parádní. Já jsem vlastně včera jsem ji zkoušel a jo, jako nadchlo mě to, je to pěkný. Jakože ze začátku ty kapitoly až tak úplně dobrý nejsou, nebo jakože dvojka je dobrá, ale hlavně ty kapitoly potom tomu hodně dávají. Takže jako pokud potom dohráš tu dvojku, tak si určitě zahraje i ty kapitoly. Jsou zatím dvě. Měly být původně, nebo ne původně, ale všichni říkali, že budou tři, ale už to vypadá, že nebudou. A uvidíme. Ne. A právě jsem si říkal, že potom s příchodem nových konzolí, což by mělo být snad jako že minimálně na E3 příští rok, by mohli oznámit tu Half-Life 3. Mm-hmm. Což bylo super, no. Takový starý. A to taky mi to přijde teď takový horší, že vlastně jak se hodně stahuje, nebo to už je takový starší, ale jak se prostě hodně stahovalo, že ty vývojáři spíš chtějí jet na konzole. No to jo, to jo. Že nechtějí jakoby dělat hry na počítač. A když si to vezmeš, tak vlastně jako teď už je to třeba tak jako přirovnanější, ale spíš se vždycky hrálo na tom počítači. No jasně jo, a tak dobrý právě příklad tady toho, že se vyrábí jako víc na konzole, je třeba Assassin's Creed, který vždycky má vlastně náskok na těch konzolích, jakože vydání. Vždycky vyjde prostě na videa to dřív než na PCčka, jakékoliv mm-hmm. díl prostě. Jasně. A právě proto to já hraju třeba na konzoli, protože bych nevydržel až na PCčko. A pokud se podaří, diváci, tak budu točit Assassin's Creed 3 dřív, jak let's playeři na PCčku. To bylo dobrý. Jinak vůbec nevím teda, kdy tohle video vydám, ale snad nějak brzo. Snad to nějak tam zakomponuju mezi ty ostatní. Bys mohl. Teď by měla být někde tam, motorovka, já si to pamatuju. Jo, někde tam na tom, že jo, na tom plácku tam. Buď na tom plácku, nebo já už jsem, když jsem to hrál se poprvé, tak už jsem ji dávno měl. Potom na tom plácku tady vůbec nebyla. A Jockey, pomoc. Už jdu. Kouči stříle, já mám brokovnici. Ne, oni se úplně lidí, já jsem to za něma, ale střílet. Ale jim tě. Rozsekám vás svůj krásnou Pyro Sekirovou. No, já jsem vlastně úplně coach, mám baseballku, teda coach a scout. No jasný, no, máš baseballku, já jsem jak Pyro, jenom mi chybí Molotov. Jo, no. Hele, Lelku? No. Okay, já ti říkám, že budu jak Pyro. Každopádně máš tady tu motorovku, jestli chceš. Já ji pomiluju, prostě motorovka je moje oblíbená prostě v tom, v celým. Já si vezmu ta vybuchovací náboje. Já si vezmu, potom si nezapomně vzít tu lékárnu, co ti tam spadla. Mám spadl někam dolů? Jo, tady. Jo. Tak a teď by to chtělo, aby si střelil do auta, který má alarm a já bych se vyřádil. Jo, no. Já myslím, že teďka moc nebude, ale tak minimálně jak tam půjdem pro tu kolu, tak tam by se vyhrádil určitě. Tyjo, Vička. Vička. Už není, jo, ještě je. Už není. Ještě furt je. Aha, já jsem plašil Vičku. Aha. Já jsem do ní střílel celou dobu.
Já jsem dal první náboj, ale mi se právě zdálo, že jsem střílel až po tobě, právě protože jsem se na ní tak vrhl. Ale no jasně, mě se taky stalo, že ní střílím tak dlouho. No, já jsem právě čekal, až ji střílíš, abych potom na ní mohl běžet. Asi se mi to nějak nepodařilo. By ses měl taky healnout. Jo, healuju se tady v domě. Moraží před domem. To já jsem tvrdě, já to udělám i venku. Adrenalin ten už mám. Tady je molotov, jestli chceš. Spider. Nechci. Smoker. Dobrý, všechno zvládáme. Jsem si normál, zase není tak těžkej. Štěrk mě pust dopředu. Mm-hmm. Počkej, já si tady vezmu M4 overall. Ahaha. Já si vezmu novou mrkonici. Já jsem dřevorubec. Ale velice moderní dřevorubec. Post-apokalyptický. Ale říkal jsem si, že by to bylo dobré využití tady té motorovky, kdybys mohl právě, jak jsou tady ty kanistry různě, tak si tím doplnit to palivo, ale bohužel to nejde. To jo, no, to by bylo hodně dobrý. Že to palivo je všude skoro, takže by se dalo využít. No tak pojď ještě. Já se divím, jakože oni se prostě na ně podívají a prostě oni mají chuť zabít, prostě vidí, že hromada kámošů je mrtvých, co jsem je rozřezal. Já myslím, že oni nemají mozek. Myslíš, že si ho snědli navzájem, jo? Jo. Tak to. Tak vezmeme si M4, tady máme nějaký pádlo. Tak, já si pustím dopředu, Takže tady na ně nevyběhne Charger, tady si ho Parker taky pamatuju. Jo, já se právě těším na ten versus mod, až si potom zahrajem, protože to mě fakt baví. Ježiš, tam, pomoc! Aha. Přesně jsem to čekal, že budu mít více mílý vejpon. Mílo málo, tak máma. Jo, se zadu charger, dobře. Au. Ten charger, dobře. Co dělal? Asi obětujem tam tu holku. Aha, nevím, co chránil. Co tam mází? Zjistil jsem, že když tanka střílíš dozad, tak on je jakoby dozad je víc zranitelnější. Mm-hmm. On je tady achievement ve dvojici, že máš tanka zabít jakože míl zbraní, jakože na blízko, a to jsem ještě vůbec nepodařil. Celou to vždycky pokouším a prostě jestli nějak někdo trefí. To myslím, že nemá ani Sphinx, hele. No jo. Já jsem ve dvojici už takhle ty achievementy úplně nevyhledával, ale v jedničce jsem si mi vyhledával celkem fest. To jsem tak fakt to tady vezmeme. Úplně na všechno prostě. Mně se třeba nelíbí tohle ta skárka, myslím, že to je skára, ne tohle. Nevím, kouknu se. Tohle to prostě, já to nemám to rád, protože je to střílí podávka. Jo, to je skár, no. Skárka. Mám právě nejradši M16 nebo nějakou brokovnici. Já mám AKčko od M4 a tuhletu rychlou brokovnici. Mm-hmm. Tu hezkou. A potom, když tak nějakou ostřelovačku, když už je to. Jo, když tak mě budeš krejt, já vezmu tu kolu. Jo. Tak víš co, uděláme to profesionálně jak na experta nebo extrénovance, to tady za tu obtížnost. A já počkám tady nahoře, vlastně na těch schodech, a ty mě tu kolu vyhodíš jenom ven, jakože jsem někam na tento. Jakože tam poběžíš, já budu stát někde to tady. To se mi včera stal celkem fail. A ty jak tam poběžíš, tak to vyhodíš jenom semka nahoru. Co mi stal včera fail, jak máš v Dead Islandu donést ten benzín, ne? Mhm. Tak já jsem hrál s tím vidím, a chtěl jsem mu nahoru jako na tu střechu hodit kanistr, ne? Jako já jsem nevěděl, že jsou vevnitř taky ty kanistry, jsem mu to chtěl hodit a snad 5 minut jsem se snažil, než ten kanistr tam dohodit. A říkal, no počkej, oni vlastně jsou i vevnitř, ne? A ta ženská hraju za tu expert na ty ostrý zbraně, ne? Tak za boha jsem to tam nemohl dohodit, ne? Já jsem právě teďka, jak taky natáčím ten Dead Island, tak právě jsem chtěl, jakože hrát za toho sama být, ale protože jsem si říkal, že by možná bylo lepší, kdyby hrál za toho, za právě no. Tady tu ženskou. Super, máme to. Jinak nevím, jak v jedničce moc hrál tady ty mapy právě na toho experta a tak, ale já právě v té jedničce jsem, myslím, že jsem nedohrál všechny. Když jsem byl celkem lomá, já jsem si to dával většinou na easy a někdy na normal. Ale jak jsem hrál ještě než jsme bez toho natáčení, tak to jsme hráli, všechno jsme hráli na normal. Takže to se celkem jako tady v té dvojce na ten normal, to je v pohodě. Tak já bych řekl, že vlastně ono se to nic, jakože tak o tolik zase nezhorší, jo. Ona si vlastně jenom zvedne, že jo, damage, kterou ubírají zombíci, jinak vlastně
damage, který udá jako poškozuješ to, tak to je furt ten stejný. Nemají víc života, kromě tanku myslím, ten má víc. Jo, už jsem to dal, jo. Havičky. Já už jsem to dal. Já jsem tam právě hnedka vybral, jak jsem to právě přehodil, tak to bylo krásně, jsme to stihli. Taky víš, co nechápu, prostě on si zapomene kolu, hlavně že má bazuku a neumí si dojít do obchodu pro kolu. No. Však to jsou takový ty nesmrcený úkoly, jakože třeba v tom, že o tom Dead Islandu, teď jsem dělal, že jo, nějaká holka zapomněla mervítka. No jasně, to jsem si potřeba mervítka. Jo jasně, tak když třeba přináší štěstí, víš co. Právě. Však právě, no. To se mi líbilo potom, že to bylo spojené ještě s tím úkolem. A to sestra právě chtěla, abych našel tady tuhle, která měla toho mervítka. Jo. Tak jsem ho našel zase zpátky, že jo, ona, ne, já jsem v bezpečí, mám tady svýho médiu. Tak jsme se zase tady s Housegrou a ona řekla, jo, tak ona je v bezpečí, tak to je fajn. Tak jsem říkal, aha, tak chráním jenom té média, ok. Ale říká, že bezpečí. A tak víš, co třeba v tom médiovi něco má, třeba je závislá na něčem a potřebovala médiu, protože měla psťák. To je možná pravda. Tak teď máme to teda to auto s tím alarmem, ale to bych nechal, kde je. Pokud teda nemáš tu motorovku a nechceš si ještě trošičku užít. No, mám tam ještě zbyteček. Tak klidně pojď. Ať tak to rozstřel. Já se budu točit dokola. Tak pojďte, jsem na nás připravený. Pomoho. Kde přijdou? Kde jste? O, teď jste mě zklamali zombíci, no to. Já už jdou, a jste. Tak jsme hráli s tím kámošem, tak on je takový expert, že kde bylo auto s alarmem, tak ho prostě musel do něj střelit. Tak už je schválně nebo ne? No, já nevím, jestli to dělal schválně, po chvilce už to musel potom dělat schválně, protože jsem do něj střílel i já. Jo. My jsme si to jenom trochu oživili. Tak. Vezmu pistolku, budu hardcore man. To je všechno? Super. Jo, tak můžeme jít. Podle mě, kdybychom tady stáli ještě chvilku, bacha zpět. Ale... Tak chráním tě. No tak jsem to nebyl já. A kouč. Tak kouč má plus bot. Sakra. Nevadí, tak třeba příště. No jasný. Pojď kouči, a kouč, jak se teďka věří, jak zabil teďka, jak mě zachránil. No jasný, jak úplně. Teda já si zabiju ještě pár lidí, mě to nedělá problém. Tak jo, každopádně vím, že tohle bude teda kratší video, ale přesto teda už to v téhle půlce rozdělíme. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, nezapomeňte na like, koment a odběr jak na mém kanálu, tak na kanálu Kellyho, který naleznete v popisku, možná ho dám i přímo do videa, to ještě uvidím. A vy se zatím mějte a uvidíme se u dalšího let's play videa, tak se zatím mějte. Čau. Ahoj.